Dobrý den a vítejte na hodině českého jazyka a kultury v 6. třídě. Já se jmenuji Iva Brabec a dnes budu vaší učitelkou. Naším dnešním tématem bude, co potřebuješ, když jsi nemocný a když máš zranění. Na dnešní hodině se naučíte, jak říct něco o svém zdraví, jak pojmenovat různé nemoci a jak říct, že vás něco bolí. Také se naučíte o správné péči o zdraví a co je pro zdraví důležité. Pomůcky, které dnes potřebujete, jsou počítač, sešit a tužka. Teď si můžete zastavit video a připravit si věci. Co je to zdraví? Víte, co znamená to slovo? Zdraví je stav fyzické, psychické, sociální a estetické pohody. A víte, co znamená nemoc? Co je to nemoc? Nemoc je narušení rovnováhy organismu, jak těla, tak i mysli. A můžeme to říct i jednoduše. Když jsme zdraví, jsme veselí. A když jsme nemocní, jsme smutní. Všichni jsme pravděpodobně ve svém životě jednou byli nemocní. A můžete mi říct, jak se cítí tyto lidé? Podívejte se na obrázky. Jak se cítí tyto lidé? Teď vám ukážu. Bolí ho břicho. Má rýmu. Bolí ji hlava. Má horečku. Má kašel. A když jste na cestě, často se může stát, že se cítíte špatně a že se vám chce zvracet. Nebo jste například něco špatné snědli, nebo jste nervózní a můžete mít průjem. Tak, prosím vás, dejte pozor. Můžeme říct, že nás něco bolí. Například bolí mě břicho. A můžeme říct, že něco máme. Například mám zvýšenou teplotu. Když chceme říct, že nás něco bolí, používáme nominativ bolí mě co? Co mě bolí? Bolí mě břicho, hlava, zub, noha a záda nebo v zádech. A když chceme říct, že nějakou nemoc máme, tak používáme sloveso s akuzativem. Mám kašel, rýmu, horečku, virus. Ale pozor, říkáme, že nás bolí v krku,
Bolí mě v krku. Tak, nebolí mě krk, ale bolí mě v krku. Tady jsem pro vás připravila úkol. Podívejte se na slova z prvního rámečku. Jsou to slova noha, krk, ucho, kašel, virus, rýma, horečka a záda. Zkuste správně rozstřídit slova do spodní tabulky a dejte slova do správního tvaru. Dejte pozor na slovo krk a připomeňte si, jaký tvar slova dát do tabulky. Teď si můžete zastavit video a trošku si o úkolu přemýšlet. Vítejte zpátky. Jsem si jistá, že úkol byl pro vás lehký. Podívejme se spolu na to, co jste napsali. Co bychom měli dát do tabulky bolí mě? Já jsem dala noha, v krku, ne krk, ale v krku, ucho a záda. A do tabulky mám jsem dala kašel, virus, rýmu a horečku. Teď si do sešitu napište věty, které vidíte tady. Potom do vět napište správné odpovědi. Znovu si můžete zastavit video, abyste vyřešili úkol. A podívejme se i na správné odpovědi. Tady jste mohli napsat, cokoliv jste chtěli. Já vám ukážu nějaké odpovědi, ale jestli jste napsali něco jiné, to je také v pořádku. Když mě bolí zub, nemůžu jíst čokoládu. Když mě bolí v krku, musím pít čaj s medem. Když mám horečku, musím ležet v posteli. Když mě bolí břicho, nemůžu moc jíst. Když mám kašel, potřebuju sirup. A poslední věta. Když mě bolí v zádech, nemůžu hrát tenis. Teď jsme se naučili, které nemoci existují a jak se cítíme, když jsme nemocní. A co je důležité pro zdraví? Teď vám řeknu. Důležité je sportovat. Jíst zdravé jídlo. Umývat si ruce. Pít dostatečně vody. Dobře a dostatečně spát. Mít dobrou náladu. Důležitý je i čistý vzduch. A musíme nosit roušku. Teď se prosím vás podívejte na obrázky. Vyberte a pojmenujte obrázky, které označují zdravé jídlo. Z
Jsou to zelenina, mléko a mléčné výrobky a ovoce. Super. Víme, že je také moc důležité dodržovat hygienu. Víte, že koronavirus je také jedna vážná nemoc a musíme se před ní pravidelně chránit. Podívejme se, co dělat, abychom se ochránili. Musíme nosit roušku. Potom kašlat a kýchat do rukávu. Zdravě jíst a umývat si ruce. Přečtu vám jeden text. Můžete sledovat text a já vám ho přečtu. Nemoc. Jana se dnes necítila dobře. Bolelo jí břicho a byla jí zima. Měla zvýšenou teplotu a rozhodla se odejít k lékaři. Když přišla do nemocnice, musela čekat v čekárně, až přijde na řadu. Zdravotní sestra pozvala Janu do ordinace. Lékař se jí zeptal, co vás bolí? Jana odpověděla. Skoro všechno. Bolí mě břicho, hlava, trošku mě bolí v krku a naměřila jsem si zvýšenou teplotu. Taky mám rýmu. Doktor ji potom prohlédl a zjistil, že Jana má chřipku. Potom jí dal recept. Poslal je do lékárny a řekl, že tam dostane léky. Jana léky musí brát pravidelně a nesmí na to zapomenout. Když přijde domů, musí hned do postele a bude ležet teple. Do školy chodit nebude. Může jíst všechno a pít hodně vody nebo čaje. Ale bát se nemusí, protože se rychle uzdraví. Podívejte se na věty z textu. Některé věty jsou správné a některé mají chybu. Přečtěte si věty, zjistěte, kde je chyba a opravte je. Úkol si opište do sešitu. Teď si můžete zastavit video a vyřešit úkol. Podívejme se, jak se vám to povedlo. Podívejme se na první větu. Je správná. Jana se včera necítila dobře. Pamatujete si? Včera? Ne, Jana se dnes necítila dobře. Bolil jí zub a koleno. Zub a koleno. Bolelo jí břicho. Rozhodla se odejít k lékaři a on jí řekl, že má chřipku. Stalo se to? Ano. Měla zvýšenou teplotu. Pamatujete si? Ano. Jana nedostala žádné léky. Nedostala žádné léky? Jana dostala léky a musí je pravidelně brát.
Jana se rychle uzdraví. Pamatujete si? Ano, Jana se rychle uzdraví. Za domácí úkol napište krátký esej o tom, co je důležité pro zdraví. Co musíme dělat pro své zdraví? A tady na odkazu se můžete podívat na dobrodružství Pata a Mata. Na konci hodiny také můžete zkontrolovat, co jste se dnes naučili. Máme tři obrázky, které nám ukazují následující informace. Naučili jsme se dobře a všem rozumíme. Nejsme si jistí a nenaučili jsme se dobře a měli bychom se znovu podívat na prezentaci. Tak, ještě se trošku podívejte na věty. Umím říct, co je zdraví a co nemoc. Umím pojmenovat nemoci. Umím krátkými větami popsat, co je důležité pro zdraví. A umím napsat krátký esej o zdraví. A tím končí dnešní hodina českého jazyka a kultury. Doufám, že vás to bavilo. Děkuji vám za pozornost a mějte se hezky. Naschledanou.